Stále ale ještě máme 5 skokanů nahoře a teď je tady velký rozdíl. První pětka měla velký náskok. Kraft na Ita 14 bodů a 6 desetin. První pětka by měla být dána. Teď jde o to, v jakém pořadí se tam sesumíruje. Nejprve Stefan Kraft, který už má za sebou, ať to dopadne a bude se vyvíjet jakkoliv dobrou sezónu. 128 metrů od Stefana Krafta s náskokem, který měl po prvním kole, to bude stačit, s velkým přehledem. I to dlouho u reklamní tabule nevydrží. ...270 bodů. Stefan Kraft vede. Roman Koudelka po prvním kole čtvrtý. 133 metry. Z dvanáctky do větru proti. Roman Koudelka je o druhé kolo, má opět velkou kvalitu. Koudelka jde na první místo a to suverénně. Nádherný skok Romana Koudelky. Stylově se dají čekat opět devatenáctky. Roman Koudelka po druhé chce na stupni vítězů během jednoho víkendu. Absolutně dokonalý skok. Roman Koudelka vybojoval průběžné vedení. 132 metry s telemarkem na závěr. Koudelka vede. A bude mít obrovský náskok. A čekat na to, co se bude odehrávat dál, také bude s velkým nadšením, svědomím toho, že z toho může klapnout umístění na stupních vítězů. Anders van Emmel náskok na Romana neměl velký, 1 bod a 6 desetin, tedy ani ne 1 metr, také musí přes 130, aby udržel svoji pozici. V prvním kole van Emmel 135, teď je ale krátký. Roman Koudelka bude opět na stupních vítězů. ...121 metr. Třetí místo pro van Emmela, ten pravděpodobně stupně vítězů opustí záhy. Petr Preutz vyhrál včerejší závod. Teď chce odsunout Romana Koudelku, což se mu pravděpodobně nepovede. Je to výrazně kratší skok než od Romana. 125 metrů, o 7 metrů. Ani Petr Preutz Romana Koudelku neporazí. Preutz je druhý. A už zbývá jen jeden skokan. V prvním kole Kamil Stoch ulétl fantastickým způsobem. 140 metrů. Vyrovnal rekord tohoto můstku. Už je poslední, který může porazit Romana Koudelku, nikdo jiný. Kamil
Stoch skáče, bojuje, ale pravděpodobně to stačit nebude. Roman Koudelka vyhraje další závod světového poháru. Už je čtvrtý v letošní sezóně a připíše 100 bodů. 125,5 metru stačit nebude. Kamil Stoch by měl být na druhém místě. Ve druhém kole absolutně všechny porazil Roman Koudelka a po zásluze vyhraje závod světového poháru v Sapporu. To už je teď téměř jisté. Kamil Stoch je druhý, 278 bodů, Roman Koudelka vítězí. Štefan Kraft nakonec čtvrtý, mimo stupně vítězů. Roman Koudelka je po čtvrté vítězem závodu světového poháru v letošní sezóně a potvrzuje, že směrem ke světovému šampionátu ve Falunu by měl být připravený více než dobře. Roman Koudelka první, Kamil Stoch tentokrát na druhém místě, Petr Preutz třetí, čtvrtý, Štefan Kraft, pátý, Anders van Emmel. Takhle se to čekalo po prvním kole, že tahle pětice si rozdělí místa na prvních pěti místech a tak to také dopadlo. Daiki je to šestý, Šien sedmý, Kasaj na osmém místě. Desítku pak ještě uzavírají Damian a také Michael Hajbek. Roman Koudelka nakonec 4 body a 9 desetin náskoku na Kamila Stocha. A to navzdory tomu, že Kamil Stoch vyrovnal rekord tohoto můstku. Tohle je další pořadí, Freitag zase až za první desítkou, Neumayer tradičně 16. Dekomsevo a 14. Nádherný víkend pro něj. Jan Matura končí 26., ale ještě to musíme trošku posunout, protože posléze byl Alexander Znišťol diskvalifikovaný, takže Jan Matura se vyšvihne ještě o jednu příčku výš na 25. místo. Ještě jednou pohled na tři nejpovedenější skoky, na tři nejúspěšnější skokany dnešního programu v Sapporu. Ještě jednou pohled na dokonalý skok Romana Koudelky ve druhém kole. Klingenthal, Lillehammer, Engelberg a teď také Sapporo. To jsou čtyři místa, kde Roman Koudelka královal a zase předvedl, že patří do špičky a že je jedním z nejvyrovnanějších skokanů letošní sezóny. Ještě pohled na pořadí světového poháru, kde Roman Koudelka je čtvrtý před Zeverinem Freundem, Štefan Kraft stále ve žlutém a tak to bude také příští týden.